Tak jsem zpátky a můžeme pokračovat v druhé části sbírky. A mám tady připravenou takovou hromádku, kde jsou omalovánky, co jsou grayscalovaný, a pak takový ty omalovánky toho většího čtvercového formátu. Takže já začnu omalovánko Giorgio Sly Gothic. Tady mám vlastně jenom jeden obrázek. Já jsem tady udělala i v rámci videa tady ty duchy. Takže kdo bude chtít, tak může ještě dohledat zpětně ve videích. Je to pastelkama Derwent Chromaflow. A dělala jsem to vlastně teď někdy v průběhu února a března. Nebo koncem února a začátkem března. Další obrázek tady nemám. Sice tady jsou ještě nějací ti duchové, ale jich tady málo, já bych jich tam uvítala trošku víc. Já ju teďka zase odložím a nechám ju odloženou stranou. Ta omalovánka je taková tenší, těch obrázků tam není moc a převažují tam právě jakoby čarodejnice, což není úplně jakoby můj šálek. Ale jsou grayscalovaný, takže tohle. Takže jsou fajn. Takže to byly tyhle ty. Jako další grayscalovanou tady mám upírky od Jade Summer. Tady já maluju hodně, teďka poslední dobou. Je to omalovánka, kterou jsem si pořizovala jako jednu z prvních. Tady jsem si ještě nepsala, čím to bylo, ale ještě chvilku. No, omlouvám se, jsem do vás drbla zase, ale trošku mě rozčiluje to sluníčko tady a nevím, jak moc to osvětluje to video. Vím, že tady v těch omalovánkách jsem ještě tehdy používala progresa. Obyčejný progresa, já jsem tehdy nic jiného vlastně z tom začátku neměla. Takže jsem malovala tehdy progresama. Ale je vidět, že to začíná být takový pobledlý těma barvama. Toto je taky progresama. Tady taky. Tady už to mám napsaný, 2.18, progres a liner. No. Taky 2018, progreso, zlatá gelovka, liner. Tady jsou už pastelky Lyra Groslin. Tady už je vidět, že jsou ty barvy pěkný city, jo, oproti těm progresům. Tady to krásně drží. Tady jsou karmíny. To už je dělaný obrázek v lednu. Letos. Protože vlastně já jsem je měla pak dlouho odložený a nesáhla jsem do něj a vzala jsem je až letos zase. Tady jsem dělala polikolorkama,
Všude mám doplněnou igelovku. Tady taky polikolorky. Tady jsou pastelky Deli. Taky v kombinaci s gelovkou. Tady jsou pastelky Dedra. Tady jsem dělala markerama Deco Time, těma alkoholovýma. Plus je tam gelovka. No. Potvůrka. Tady jsou taky Deco Time markery. A tady opět Deco Time markery a zlatá gelovka. Mě tady hrozně baví. Hrozně mě tady baví brát ty markery. Teď, jak jsem se na to naučila, tak fakt mě to hrozně mě to baví. A jde to strašně rychle. Takže si i myslím, že bych ji možná mohla někdy dokončit. No, co je mrzutý, všichni víte, že Jade Summer má ty obrázky dvakrát v těch omalovánkách. Takže toto už je jakoby, ta část, která je tam po druhý. Jo. Toto je poslední obrázek z té poloviny první. A to už jedeme znovu. Takže třeba se podaří a budou upírky další dokončená malovánka. Uvidíme. Victorian Coloring Book Grayscale od Aleny Lazarevy. Teď ji hodně maluju. Strašně mě baví tady ty dámičky. Toto je pastelkama Carmina. Tady jsem použila polikolorky. Vy přesto máte to, to mám od žaluzí a s tím nic neudělám. Prostě jak tam prosvítá to slunko, tak tam jsou vidět ty proužky od sluníčka. No to mě to rozčiluje, ale snad vám to nebude dělat takovej problém na tom videu koukání. Tady jsem použila pastelky Deli. Já bych to musela takhle leda. No a zase to blbý, zase byste to neviděli. No nevím, kam to mám nacpat, aby prostě... Tady jsou ty žaluzie takový špatný a i když se zaklopí, tak to tam prostě prosvítá. Tady jsou pastelky Dedra. A tady je poslední dodělaný pastelkama Dervent Pro Color. Ještě není ani zalakovaný. No, tak už tak nějak jako můžeme narychlo prolistovat. Ty obrázky jsou tady bohužel dvakrát. Já je teda dvakrát dělat nebudu. Takže si udělám jen tu jednu půlku. A... pak půjdu zase schovat, no. Jenom tady u každého to znamená, že budu muset nějaký, buď je nechám tak, anebo nějakým způsobem vymyslím to pozadí. Tady jsou nějaký bonusový, jakoby obrázky. Ještě z nějakých jejich jiných omalovánek. Různě namíchaný. No a pak už tady vlastně ta druhá část, která se opakuje zase. Tak jako další grayscaleová nesmí chybět Dream World. Ten jsem si teď taky hodně oblíbila a maluju v ně
často. Tady ten obrázek je Karmínama. Toto je polikolorkama. No já se fakt budu muset podívat, jestli se na to dá vůbec koukat, abych vám to tam mohla nahrát, nebo... toto je pastelka Madeli. A tady pastelky Chromaflow. Poslední obrázek vlastně, který jsem tady dělala. Těch obrázků je tady mraky dalších. Úplně superově krásných. To než dodělám, tak bude nový, jak dlouho trvat. Ale jsou moc pěkný. Tady ten první díl je takovej nejvíc tlustej. Ty zbývající. Zbývající už jsou takový tenší. Tady mám dvojku. Do té jsem ještě ani nečmádla. Ty obrázky jsou tady jiný. Jsou kapku světlejším grayscalem. Ale jsou přes celou stránku, že jo? Jsou teda nádherný, úžasný. A není jich tady tolik, jak v tom prvním díle. Řekla bych, že je to tak poloviční síla toho prvního dílu asi. Takže to taky na mě čeká. Ale to jsem si říkala, až dodělám jedničku, nebo až mě jednička přestane bavit, tak pak bych možná vzala dvojku. No a mám tady ještě i trojku. To je taky taková slabší, vlastně jak ta dvojka. A ty obrázky jsou tady taky super, ale už jsou tady takový různě namíchaný. Hodně jsou tam takhle ty příčny, jak to mám říct, takhle na příčnu. Prostě tak otočený ty obrázky. No. Jo. No téměř všechny v podstatě. Jo, takhle. No. Taky jsou úžasný, krásný. Tak. Jako další tady mám ty grayscalový Magical Castles. Vismical Houses and Tantin Place. Ježiš, moje angličtina strašná. Já jsem vám vlastně nedávno listovala samostatně, protože je to omalovánka, kterou mám doma krátce. Takže taky úplně bezvadná. Úžasná. No, tak nebudu úplně takhle. No, krásná. Ještě nepokřtěná, taky dlouho ještě zůstane nepokřtěná. Další, která byla pořizovaná mezi novějšíma, je Color My Dreams 2. Ještě je jednička, ale ta jednička se mě tak nelíbí. Takže tu jsem si neobjednávala. Ta dvojka je taková pěknější, taky grayscalovaná. Jsou tady různý portréty nebo obrázky, takový jakože fantasy.
No, to je vtipný. Jo, tady takhle tanečnice třeba. Vtipnej pejsan. Myslím, nějaké sajtkáře. Takhle napříč obrázek. Takové. No, to trošku špatně, nevím, jak vám to namká, taková trošku plnoštíhlá paní na pláži někde. No, takový vtipný je to. Ty obrázky tady jsou jednou, nejsou tady dvakrát, takže se to dá. A jsou celkem pěkný, tak jednou na ně taky přijde řada. Jediná omalovánka, kterou mám od Rachel Mintz, je tady ta Innocence. To se mi asi líbila nejvíc. I když teda jako netvrdím, i další má pěkný, ale asi jich víc nepotřebuju úplně. To mně stačí. To znáte. To je hodně známá omalovánka. Taky čeká, až ju pokřtím. No. Další. Jsou dvě knihy od Ruth Sanderson. Tady ta první je Santa's Christmas, tak je to grayscalovaný. Bohužel obrázky dvakrát, ale ty obrázky moc pěkný. Možná budu na některých mít problém rozeznat, co je co, protože hodně to tak jakoby splývá. Ale nějak se s tím popasuju. Ale strašně pěkný obrázky. A to už je vlastně tam asi dvakrát. Tak, další je Cinderella, Popelka. Taky ten stejný případ. Obrázky dvakrát. A na některých prostě bude těžko rozeznat, co je co. Teda to mě tak rozčiluje, ty žaluzie. Fakt mě to mrzí, že takhle, když jsem začínala točit, tak nevystupovalo to slunko a pak z ničeho nic vykouklo a fakt nepomůžu ani sklopený žaluzie. No, co už. Ono to video ještě trošku zesvětluje celkově. Tak snad to potom ve finále nebude tak nejhorší. Prostě pohádka. No, to už jsou dvakrát. Kdybyste tak jako v pozadí slyšeli trošku škrabkání, jako by na plast, tak mě tam jedna samička právě hrabe v kladišti a chystá se klást vajíčko, takže to je od ní. Další omalovánku, kterou tady mám, jsou ty čtvercové provedení a začínám Magical Garden. Tady mám hodně obrázků. Ježíš Maria, co já s tím mám ještě udělat? Tak ještě chvilku vydržte.
Já to ještě chvilku, ještě to zkusím zeštelovat. Že by se to teďka už umoudřilo. Snad. No, ale furt tam ten jeden pruh bude. Jeden nebo, to, je, nebo dva tam pořád ještě budou. Ježiš, teď jsem do vás žduchla. No neštěstí. Tohle si vás trošku posunu ještě. Ať se z toho odsuneme úplně. A třeba už to teďka bude. Třeba už to teďka bude lepší. Tak. Tady mám vždycky takhle daný ty dvou strany do stejného pozadí, do stejné vaší pásky, aby to k sobě ladilo. Byť jsou udělané ty obrázky různě. Tady jsem použila karmíny, to je dělaný letos. Pozadí samozřejmě křídou, ty květy jsou fixem. A tady napravo, tady jsem použila artézy. Je to dělaný loni na podzim. Taková rychlovka. Taky pozadí křídou. Tady jsou opět artézy. Pozadí je pastelkou, jen tak rychle načmáraný. Tohle jsem dělala pastelkama Astra a je to v roce 2018. I to pozadí je pastelkou. Tady levá část je pastelkama Colorino Artist. To je z novějších obrázků, pozadí křídou. Pravá strana je ze starších. V roce 2019 pastelkama Brunzíl pozadí křídou. A ty tečky jsou takovým tím příšerným třpitivým lepidlem na odvláštění. No hrozná chyba, protože pak se strašně špatně malovalo na tu druhou stranu. A celý se to tak jako protlačovalo. A různě mě to tady udělalo takhle cuplíky. Takže třpitivý lepidla už nebrat. Jinak tady takhle. Klec je gelovkama a linerem. Pardon. A květy a listy jsou takovou obyčejnou fixou od Biania. No, tady se mě to trošku propilo z té předešlé strany, jak se to zalakovalo, že jo? Tak jsem tam dala nějaký ozdobný lepík, do toho ještě takhle skrytý výhlí. Pravá strana. Pastelky už nevím, bohužel. Ale myslím si, že Brunzíl. Tak a teď jak naschvál slunko zaleze a celý se to setmí a mám tmu všude. Bezva. Joj, no teda. A pozadí je křídou sladěný vaší páskou a nějaký lepí tam. Tak. Dneska je fakt aprílově. Levá strana je pastelkama Limidix, dělaná nedávno. No nedávno, loni na podzim, nechaný bez pozadí. Pravá strana opět bez pozadí pastelkama Colorsoft ve 2019. No. Tady se mě trošku odchlipuje vaši páska. Toto byla taková rychlovka. Tady moje nevědomí způsobilo to, že když jsem to zalakovala, tak mě propila ta propiska, kterou jsem si to poznačila z té předchozí strany. Hrozná chyba, tak to jsem udělala.
Od té doby to píšu jenom něčím, co fakt zaručeně nepropí. Celý je to jenom fixem a dělaný a pozadí křídou. Fixy ty úplně obyčejní, takový to bian, jo. Tohle byl takovej počin příšernej. To ani nevím. Ani nevím, čím to bylo. Yes. Tady jsem použila pastelky Astra. Pozadí je křídou. Je tam sem tam nějaká gelovka. Tohle je Colorsoftama. Taky ve 2019 ještě jsem nevěděla, že prostě nepsat propiskou. No, je tady udělaný jenom kolečko takhle křídou na pozadí. A teď, nevím, jestli to uvidíte, ale co mě to celý jako udělalo, celý to mám tady takhle krásně propitý i se vším, i s tou příšernou propiskou tam. Tady je takovej, počin. Já jsem nevěděla, co s tím, takže jsem to jen tak přejela prostě narychlo linerama a křídou a nějakou pastelkou a nechala jsem to tak a furt je to jako, že to snad možná někdy dodělám. Ale to je přesně ten typ těch obrázků, který jakoby, jo, to, co jste viděli, to prostě, co pak s tím, že? Tak levá strana je polikolorkama, pozadí křída. Pravá strana pastelky Deli a pozadí křída. Tady jsem vaši pásku nedávala, protože jsem měla pocit, že mě to jakoby zbytečně překryje tu ty květiny tam, až už to nebude takový pěkný, tak jsem to nechala bez. No, tohle je taky obrázek dělaný nedávno. A je to pastelka Madeli. Pozadí je křídou, něco je tam linerama, něco je tam gelovkou a jen tak jsem tam přidala tak jako jsem tam nějakýho lepíka a vaši pásku, aby to nebylo takový úplně prázdný. Toto je to stejný tady udělaný, akorát, že tady jsem používala jenom linery na pozadí křídu a tady na ty lístečky a na ty květníky. Tam jsem použila pastelky Deli, aby to nebylo tak úplně prázdný, tak nějaký lepík do toho a sladěný do jedné stejné vaší pásky. Taková rychlovka, kterou jsem dělala nedávno, viděli jste i v posledním listování hotových obrázků. Derwent Procolor pastelky, pozadí křída, na pestíky takovej černý liner a vaši páska. No, tady mám rozdělaný, takhle jsem jakože načala kytičku, že si už jako tam něco začnu, ale to jsou přesně typy těch jednodušších obrázků, který mě už jakoby moc nějak nevyhovují. No. Tady mám. Levá strana je kastlíkama. Pravá strana je Faber-Castell Goldfaber. Je to zase sladěný, nějaká gelovka je tam a vaši páska. A tady přesně máte možnost vidět, jak je to propitý. Prostě některé ty odstíny, když se to zalakuje, tak se to takhle úžasně
takhle úžasně propije. No. Jo, přesně tady ty odstíny, ty fialové, růžové, červené, všechny tady ty krásné odstíny to prostě propiju. Tady jsem používala kastlíky a gelovky. A tady... tady nevím, Krelando, myslím si. A pozadí je křídou. No, to stejné, přesně. Jo. Prostě to propije. Tady jsem měla taky kastlík ještě. A myslím si, že na obou stránkách ne. No tady prostě nevím, no. To je, tam jsem si to nenapsala. Ale pozadí křída, sladěný do stejné barvy, relativně. Tady opět kastlíky levá strana a pravá... no. Jo. Pravá strana je Marco Renoir. Taky jsem tam přidala nějakou tu vílu, ještě nalepovací do toho. A to vypadalo tak nějak podobně. No, tady zase vidíte, jak je to úžasně propitý. Fakt, i ta křída to tam propila. No, protože tady vlastně pozadí křídou a i to křído to propilo. Prostě někdy ty odstíny, já nevím, no. Takhle zloběj. Tady jsou pastelky Deco Time a křída na pozadí. Ještě tady potom budu dodělávat, zatím tam nemám danou, ale budu tam dodělávat vaši pásku potom až později. Toto je pastelka Malira. Tady je Colorino Artist. U obou pozadí křída. Tak tady nemám nic už. A myslím si, že je to už asi všechno tady v té omalovánce. No. No, je to všechno. Takže. Ale pokračuju v ní dál, protože to je jedna z mých oblíbených. Teď jdeme na Kirbyho. Já mám od Kirbyho jenom dvě knihy. Nepatřím mezi šílené nadšence Kirbyho, že bych musela mít všechny. Toto je úplně první, kterou jsem si pořídila. Pak jsem měla ještě takovou tu s tím, co tu tam bylo. Na titulní stránce takovej ten gepard, něco takového, nějaká ta šelma. Ale tu jsem poslala dál a nechala jsem si jenom tady tuto. Vlastně jedna z prvních, kterou jsem si pořídila, nebo mezi prvníma taky, úplně když jsem začala tady s tím malováním v tom tehdy. Toto je ještě dělaný celý progresama, obyčejnýma. Ani tady nemám zapsáno, čím jsem to dělala, nebo kdy jsem to dělala, čím jsem to dělala, vím. To byly ty progresa, protože já jsem tehdy nic neměla, to jsem taky říkala. A nadšení, jakože půjdu obrázek za obrázkem, stránka za stránkou, mě přešla hodně rychle. Pak jsem tady udělala vlastně ještě toho draka, nebo co to, vodního draka, nebo co to bylo, nebo jak se tomu říká. To je taky těma progresama a pozadí byla křída.
A sem tam už je tady dávaná i bílá poska na ty vonky. Takže už jsem se tady o něco pokoušela tak nějak. Nic dalšího tady pak není. Až možná ještě někde. Jo, tak je. Tady ti skřídci a to je dělaný v roce 2018. Pastelka má Bianio. A ty teda jako musím říct, že furt ještě tu barvu docela držej. No, že to nijak nesvětlá oproti těm progresům. Pak tady mám takhle toho, nevím, zajíčka. Dělanej taky v 2018 a pastelka má Astra. Ty taky relativně držej tu barvu. No a pak si myslím, že už tady je tady snad jenom asi jen drak někde. Jestli se dobře pamatuju. Nic jiného. No. Takže pak až tady ten drak. A to je pastelka má Astra v roce 2019 a od té doby jsem na ňu nesáhla. držel tu barvu krásně. Tady jsem dodělávala ještě třpitivýma lepidlama, jakože ten oheň, aby to tak jako bylo ozářený celý ten drak. No, ale mám trošku pocit, že ten drak byl jakože víc zočervená, že tady je spíš jako už takový, jakože tu červenou od tam a ztrácí. No, ale modrá drží krásně, to je zajímavý. No a pak už tady vlastně nic, no. Nic. A co je důvodem toho, že v tom moc nedělám, tak jednak takový ty skrytý hlouposti, co tam jsou, tak jako různě v tom obrázku. A taky to, že je tak strašně detailní. No. Nebýt tady těch všech těch blbůstek, no. Já bych ho tam asi ani bych to tam nepotřebovala, ty blbůstky v tom. No ale co jsem pak udělala, tak vlastně, když jsem viděla ty obrázky u holek v tom Kerbim, v tom posledním tuším, že je to poslední teď, nebo před, nebo já nevím, ale prostě tady v ty mytické světy mě tak zaujaly, že jsem si je pořídila. Nejenom proto, že ty obrázky vypadají krásně, i potom, když jsou hotový, tak vypadají krásně, teď v nich strašně moc malujete, že jo? Ale hlavně už tam nejsou ty příšernosti, no. Takže jsem si říkala, že tohle jo, no. Ale ještě nemám nikde žádnou záruku toho, že si to prostě vezmu a že v nich budu malovat. To se může taky stát až za dlouho, že jo. No. Takže to byly dva moje jediní kerby. Pak Hra o trůny, to je asi to české vydání od Grady, nebo asi určitě. Tady mám pár obrázků, tady mě strašně vyhovuje to, že jsou ty obrázky jednostranný. Tady jsem používala pastelky Decotime a Gelovky. Toto je teďka nejnovější obrázek, tak zase Fixy Decotime, alkoholový a Fixy metalický, společně s gelovkama.
tady nic dalšího nemám dlouho, až pak tady tu dámu. A to jsem dělala Colorsoftama v roce 2018. Na závoji má to třpitivý lepidlo. To jsem tehdy zbožňovala, teď už nesnáším. Jak se to mění. A měla bych tady mít ještě jeden. Nebo dva, jeden. A to je tady ten hrad. Pastelky Bianio, děláno v roce 2019 a pozadí křída. A jsem tam nějaká galovka. No a to je všechno vlastně. Tam já moc nemaluju. Teď to občas beru a vždycky se tak jako snažím z té přední strany jít tak nějak postupně, ale taky to dlouho nevydržím, že ho dělat postupně, protože mě ty erby přestanou za chvilku bavit. Romantic country. Já mám jenom takhle jeden díl, já nevím, jestli je to první nebo druhý, nevím. Fakt nevím. Já jsem to nijak nesledovala. Vím, že těch dílů bylo víc, ale já jsem si pořídila jenom ten jeden. A pak, když jsem viděla, jak to vypadá, ty obrázky ve víc, tak jsem zjistila, že nevím, jak na ně. Ještě jsem do ní nečmárla, jo. Ale mám ji nechanou teďka už venku vytaženou a jsem tak jako v tom pokušení, že bych jako už mohla něco málo v tom začít zkoušet dělat. Takže je venku připravená, no. Takže uvidíme. Tak, pak tady na mě čeká. Holandsky to neumím, nebo jak to je. Zemlja snova od Tomislava Tomiče. Tady pár obrázků mám. Konkrétně takhle z kraje hnedka. To je první obrázek, který jsem tady dělala a nevím čím, protože nemám napsáno. No, takže vím, že pozadí je křídou a je tady různě napláceno to třpitivé lepidlo. Ale pastelky už pak fakt nevím. Pak je tady takhle ta dvoustrana, to je celý děláno artézama v kombinaci s linerem, gelovkou a pak vlastně pozadí jsem dělala křídama a dopadlo to takhle. No. Tady není nic. Až tady. Toto je pastelka Artéza. A doplněný o nějakou gelovku. Pak nemám. Až tady bych měla mít, jo. A toto je, tuším, poslední obrázek, který tady mám hotovej. Dělala jsem to na dvě půlky, jenže levou půlku už nevím, protože jsem si ji nenapsala. Ale vím, že všechny drobné části jsou dělaný linerem. Zbytek je pastelkama, pozadí křídou. A na mráčky je bílá gelovka. Pravá část
je dělená polikolorkama a zase jsou tam linery a pozadí křídy a gelovka. No a to je v podstatě vlastně všechno v té zemli snové. Já jsem ji zase na chvilku odložila. Byť jsem byla přesvědčená o tom, že bych v ní chtěla dát ještě aspoň jednu dvou stranu. Ale nemohla jsem se rozhodnout pro kterou, takže jsem je vzala a dala jsem je na hromádku, na poličku a teď chvíli odpočívají, než na ně zase bude nálad. Další omalovánku nově vytaženou mám tady gnomíky od Denise Klate. Tohle je naprosto boží omalovánka. Moc toho tady zatím nemám, jenom dva obrázky. Začala jsem v ní teď nedávno. Tohle je pastelkama pro kolor. Jsou ty malé části. Velké plochy jsou Deco Time alkoholivýma markerama, plus jsou tam gelovky a pozadí je křídou. A takhle ještě zlatou gelovkou poťupaný do toho. A pak ještě vlastně ty místa, které jsem dělala tou fixou, jsem pak ještě tak jako dostínovala pastelkou. No a tady je taky čerstvě dokončený obrázek. Ten jsme společně, nebo já jsem ho s váma načala i ve videu. A tady jsem měla pastelky Limidix. Vybrala jsem si jenom pár odstínů. Tak jsem je trošku sladila, aby trošku byly ukáznění. A pozadí jsem udělala křídou. Je tam nějaká gelovka do toho zlatá přidaná a dala jsem jim vaši pásku. No, ještě čeká na zalakování, protože není, no. A tohle jsou takový vtipní, skřídkové, takový různý. Ptáčci jsou tam a celý je to takový, jakože rozveselený a hopsavý a já nevím. No srandovní, strašně vtipný. Nejsou ty obrázky nijak složitý, takže člověk to může pojmout jako rychlovku a pak už jenom něčím doděláte pozadí, nebo to necháte jen tak, ale prostě je to super. Paráda. Prostě super. No a ti psíci do toho, no ti jsou prostě. No, ty jsou prostě bezvadní. Takže parádní omalovánka. Taky zůstane teďka ještě venku, protože budu v ní určitě pokračovat chvilku. Jako další. Tady mám Flower Fairies. Svýho času jsem v ní dělala docela hodně. Ve 2019 byl tuším první obrázek pastelkama z Lidlu. Zase už nám na to svítí to slunko. No. Tady to byl takovej příšerný počin s akrylem. No tady jsem co si zkoušela, ale vůbec z toho nejsem nadšená. Pro kolory jsem vzala na ty listy a jinak vlastně všechno ostatní jsem se snažila udělat akrylem, ale je to děs běs, hruza. vůbec z toho nejsem nadšená.
Další obrázek je tenhle. To je taky pro Kolorama, pozadí je křídou. Pak tady mám tuhletu vílu. Pastelka má z Lidlu a pozadí křída. No. Bych to zkusila povytáhnout a trošku vám to vždycky nahnout, aby vám na to nesvítilo, aby vám na to tak nesvítilo to slunko, jestli to bude co vart. Tady nemám napsáno, čím jsem to dělala, takže průšvih, takže nevím. Ale vím, že jsou tam potom ještě doplácaný ty třpitivý lepidla. Tady jsem použila pastelky Brunzil a pozadí křídu. Tady Colorino Artist. Tohle je Goldfaberama a pozadí opět křída. No a tady dál už vlastně, jo, ještě tam něco bude. Jsem chtěla říct, že už nic, ale tam ještě něco tam bude. Takže toto je nechané jen tak bez pozadí. Tady ta víla, pastelka Mabianio. Tady mám napsáno Deco Time. Gelovky a kadence taková ta lesklá akrylová na ty křídílka. A ještě tady asi bude něco, nebo že by už ne. A jo, bude. Tady Colorsofty. A bílá gelovka. A už. Tada. Tady ještě. Marco Renoir. A pozadí křída. No. A teď už teda fakt nekecám. A je to všechno. A teď už jsem ji dlouho nemalovala zase. No, jako další předposlední už v téhle hromádce je tady Rapsodie. Já mám jen ten jeden díl. Pak je ještě tuším Menuet. Ale ten jsem si nevím, proč nepořídila. Asi se mě možná ta Rapsodia líbila víc. No. Tady bohužel nemám napsáno, jakýma pastelkama. Mám tam jenom datum 2018 napsáno. Takže, ale vím, že pod pozadí je 100% křídou. Dvoustrana je pastelka Maliera Grosslim, taky dělaná v roce 2018. Jsou tam nějaké gelovky v tom přidané ještě.
A docela, musím říct, že docela pěkně furt drží barvu. No, tady je levá část, je dělána pastelkama Lyra Grossly, taky. A od té doby, vlastně od toho 2018, kdy jsem dělala tady ten obrázek, tak pak už jsem měla odložené, už jsem na ně nesáhla. Až vlastně teď nedávno. A neřeknu vám, čím jsem je dělala, protože jsem si to tady chytře nenapsala. Ale někde si myslím, že někde v v hotových obrázkách tuším, tam by jsem to ještě měla někde zmiňovat. Ale tady prostě už ty pastelky nevím. Vím jenom, že jsou tam ještě v kombinaci s gelovkama a s linerama. A že jsem to tak jako slaďovala s tou levou polovičkou. Pardon. Napiju se zase trošku. Tak tady mám dvou stranu, kterou jsem celou dělala magicama. Je tam sem tam nějaká gelovka a liner. Tady mám nedodělanýho králíčka. Takhle ta mandalka nebo dečka, nebo co pak to je. Tak to je taky magicama dělaný a gelovkama. No a tady mám vlastně jeden ze starších počinů. Netuším čím, nemám napsáno, jenom jsou tam zase dopatlaný ty lepidla třpitivý. A to je vlastně všechno. To je vlastně všechno. Tady v té omalovánce už tam nic nemám. Teda mě fakt tak strašně mrzí ty pruhy od toho sluníčka. Já to teda tady mám úplně šílený a když to vidím na tom videu, na tom jakože znova už to fakt točit nebudu. Protože jsem točila vlastně, au, pardon. Tu první část vlastně jsem dneska točila po druhé už, protože se mě to nějak nezdařilo. A zase by se mě nechtělo asi dneska točit ještě znova i tu druhou část. Ještě jednou, no. Zkusila jsem to ještě víc nějak, jakože tak snad to bude. Pohodě. Aspoň na chvíli. Korejský roztomilosti. Já vám z hlavy neřeknu ten anglický název asi. Je tam něco jako The Day ve finále Meet You Baby. Tak nějak. Ale. Tady mám úvodní obrázek. Nevím čím. Toto je taky už nevím čím, protože to už je dávno. Tady mám jen takové ty narcisky. Toto je pastelka na Deco Time. A gelovky jsou tady a tady máme
pastelky Biennio, někdy v roce 2019. To zase je to dopatlaný tím lepidlem třpitivým. Pravá strana udělaný okno, pastelkama Colorino Artist a pozadí křídou. Tady Colorino Artist pastelky. Tady jsem dělala Faber-Castellkama, těma Goldfaberama, já mám jenom vlastně ty Goldfabery a pak mám ty Black Widow. Nebo Black Edition, no, já nevím, no prostě takový ty černý. Toto je, nevím čím, protože já jsem si to chytře nepoznačila, opět. Vím jenom, že pozadí je křídou. Pozadí je křídou a zbytek nějakýma pastelkama. Tady jsem používala pastelky DecoTime, křídy na pozadí, galovky a posku. Tady pastelky Limidix v kombinaci s gelovkama. Tady máme dvoustranu a to si pamatuju, že to bylo vším možným, protože já jsem tady střídala pastelky zrovna, které jsem měla vytažený venku. Vždycky jsem udělala dva ty menší obrázky, prostě každý byly jinýma těma pastelkama. Pozadí je samozřejmě křídou a nějaká gelovka do toho. A tady dole ty stromy, to vím, to, a ty listy, to je dělaný magicama. Tady jsem používala kástlíky, gelovku a akrylem byl dělaná ta voda a ty mraky. To bylo akrylem potom. No, tady máme Karmínama obrázek. A v podstatě nějaká gelovka do toho a jen takhle na tu mlhovinu troška akryl. Tady jsem použila pastelky Marco Renoir a ta voda ještě trošku, aby se třpitila, ale ona už se asi netřpití, no možná trošku. Tam jsem dávala takovou tu štětcovou fixu, tu třpitivou, takový to Wink of Stella. No a tady pastelkama Polycolor je jeden z novějších obrázků. Pozadí je pak akorát křídou udělaný. Toto je jeden z posledních obrázků. Předposlední obrázek. Pastelky Dedra. Akrylem jsou ty husky. A jsou tam linery a pak místama ještě gelovky. No a pozadí křídou. A tento je ještě čerstvej, teda čerstvej, no včera jsem ho dodělala, takže čerstvej. Tady jsem dělala ty labutě. Já teda předpokládám a doufám, že jsou to labutě. Protože zase na ty husky mě to přišlo, tady jsou ty husky takový hamátnější a mají kratší krk a tady vlastně mě to přišlo spíš jako na labutě, tak jsem je tak pojala. Labutěnky jsou dělaný akrylovou fixou.
Používala jsem tady pastelky Derwent Procolor. Teď, abych to řekla správně, tak ty, takhle ty balóny a dárky jsou dělaný tím Deco Time markerem, tím lihovým. A kachlíčky jsou zase dělaný metalickýma fixama. No, pozadí a tady ty závěsy nahoře jsou už potom udělaný křídou. A to je tak jako asi poslední obrázek tady. Že tam ještě musím dát tenhle ten, abych viděla, že to mám ještě jako nechat zalakovat. No, je to poslední, no, já už tam pak nic nemám, protože já vlastně jedu tady už nějak se snažím mít jakoby jakoby popořaděnou. Takže jen tak rychle projdem. No, a tak to je teda poslední omalovánka v druhé části sbírky. A já se teda na chvilku odmlčím a za chviličku se zase přihlásím s třetí částí. Takže zatím ahoj.